Konečný, ktoré je váš starý otec pred vyše 100 rokmi trénoval. Tak, doufám, že to znáte. Už jsem si to zvládla na zámku, které jsem vám pověděla o té důležitosti města Zvolena pro naši rodinu. A na tomto památném místě bych chtěla říct ještě pár slov o dědečkově sportovním životě. 100 let uběhlo od jeho stříbrné medaile v Paříži. Jako dítě jsem si hrála s těmi medailemi, prodávala jsem je kamarádka, byly to moje peníze, když jsme si hráli za po škole u nás doma. To je, asi vám to přijde lohání, ale bylo to tak. Já jsem si vždycky pro ty medaile došla do dědečkova sekretáře, vzala jsem si je a už jsme si hráli. Asi jsem v té době, určitě jsem nechápala, jaký to byl velký osobní, ale i národní československý úspěch. Komunistický režim znamenal konec kariéry jak bance, tak ve sportu. Sokol byl pokládán za hrozbu nejen fašisty, ale i komunisty. Nicméně stále více a více si uvědomuji, jaký byl dědeček statečný člověk. Řeknu vám jeho dvě životní motta. To první bylo přeskoč přelest, ale nepodlesk. A to možná stálo hodně v životě, protože jsem to udržel naprosto pevně. A pak mi vždycky říkal, Janičko, všecka sláva, volný práv. A to zase bylo důležité v tom, že se dokázal vyrovnat s tím, že byl starý pán, penzista, osamocený, kterého svět už neměl žádný zájem. A přesto byl optimistický, veselý, navštěvoval se s kamarády. Musím říct, že, jak jsme si řekli, že v té generaci svým způsobem závidí tu soudržnost. To, jak jim vydrželo ta radost z ničeho, z mála, jaké měly krásné mezilidské vztahy. Dědeček ale obdivoval, sledoval gymnastiku dál, když viděl japonské gymnasty, kteří v té době v 70. konec 60. let dominovali svět, tak toho brečel. A musím vám říct, ukáže, jak jsem stará, že naprosto miloval Ondřeje Depe, protože říkal, že to je gymnasta na bruslích. Sportovní duch zůstal až do konce života, ač v nemoci, byl ochnutý na půl těla, každý den svičil, držel se za židli a dělal dobře. Neuvěřitelné. Odmítal se nechat tou nemocí porazit. Vím, že by byl dnes velmi mocný. Určitě by měl velkou radost. Ještě jednou děkuji panu primátorovi a představenství města Zvolena. Ráda bych připojila velké poděkování olympijskému a sportovnímu výboru za ocenění dědečkova olympijského úspěchu. A děkuji vám, protože děkuji škole, že jste nám umožnili se tady setkat. A opět musím poděkovat Janu Volkovi, velkému advokátovi památkového dědečka. Děkuji za všechno, co jste pro něj udělal. Děkuji vám všem. Ďakujeme pekne.